Armádě České republiky k výročí jejího vzniku přeju, aby nikdy nezapomněla, že obrana má smysl, pokud víme, co bráníme, a bráníme základní hodnoty. A ty opravdu základní máme v modlitbě za mír v našem vojenském kostele a jsou to svoboda, důstojnost a spravedlnost. Věděli to vojáci, kteří mají pomník za mnou, a ví to i dnešní armáda, a já jsem za to vděčný, hrdý.